Dámy a pánové, vítejte u nového videa týkajícího se Minecraft teorií. Jak už víme, nebo jak jsme si mohli všimnout z celkového souhrnu všech Minecraft teorií, který jsem před nějakou dobou vydával, tak jsem hodněkrát probíral End a celkově vše o prastaré civilizaci. Ale jen málo jsme nahlédli do Netheru, což je hrozná škoda, jelikož Nether je skoro stejně tak zajímavý jako právě End. No a proto se na něj dnes v tomto videu zaměříme. Konkrétně tedy na historii a vznik piglinů a hoglinů. Tak se pohodlně usaďte, nahoďte like, zkontrolujte, že jste přihlášeni k odběru a pojďme se tedy podívat, co jsou piglini vlastně zač. Začněme tedy tím, jak tito mobové vypadají a jak se dělí. Pro začátek bude dobré vědět, že máme celkem 3 druhy piglinů. Zombfight piglina, normálního piglina a piglin bruta. A pak tu máme hoglina. Nejdřív ale, než se pustíme do popisu jednotlivých variant a druhů, si řekněme, jaké znaky mají společné. Když se na všechna tyto 4 stvoření podíváme, neunikne naší pozornosti to, že všichni, ale opravdu všichni mají svůj genetický základ v praseti. Normálním, obyčejném praseti. K tomu, jak tento základ získali, se dostaneme později ve videu. Teď se tedy konečně vrhněme na jejich jednotlivý popis. Začněme normálním piglinem. Normální verze tohoto zvláštního stvoření vlastně není ani tolik divná a může nám i připadat téměř normální. Piglin, i přesto, že jeho genetický základ nalezneme v praseti, je vcelku inteligentní. Prvním náznakem této inteligence může být i to, že dokáže chodit po 2 nohách, i přesto, že předtím chodil po 4. Dalším důkazem je i to, že překvapivě chodí oblečený, a je to i vcelku slušné, jakési kožené oblečení. No a co je asi nejdůležitějším faktem, které dokazuje jeho inteligenci, je jeho obchodní zápal. Protože ač to dříve bylo primitivní stvoření, dnes je to horlivý obchodník, který má u sebe i věci, které neseženete ani u villagerů. No a co je třeba zmínit, tak jako správní obchodníci piglini milují peníze, v jejich případě tedy zlato. Jsou jim doslova posedlí. Dejte jim dostatek zlata a prodají vám cokoliv. Ale pozor, musíte ho mít i na sobě a ukázat tak, že jste bohatí. Protože pokud to neuděláte, budou to brát jako urážku a zaútočí na vás, protože jste v jejich blízkosti bez zlata. No a to platí, i když pouze budete v Netheru zlato těžit. Zaútočí na vás a nepřestanou, dokud vás nezabijí. To se celkem trefně dostáváme k další variantě, Piglin Brutovi. Piglin Brute je stejně inteligentní tvor jako normální piglin. Také chodí po 2 nohách a také má oblečení. Ale to se trochu liší barvou, jelikož tohle je černé a má jeden zlatý doplněk, obří pás. Piglin Brute ale není nadšeným obchodníkem jako normální piglin. Piglin Brute je berserk, který chrání takzvaný Bastion, sídlo piglinů, kde si uchovávají své zlato a další věci, které vyobchodují. Toto místo je jediným místem, kde na Bruty můžete narazit. Jakmile na toto místo vlezete, ať už s dobrými nebo zlými úmysly, Brutové se na vás vrhnou a dokud vás nezabijí, nedají si pokoj. Jsou i silnější než normální piglini a já bych vám doporučoval, abyste se jim radši vyhnuli. Komu se ale moc vyhýbat nemusíte, je jejich 3. varianta, Zombfight piglini. Tento druh piglina se od svých 2 dalších variant, normálního piglina a piglin bruta, liší asi nejvíce. A to proto, že není inteligentní. Když se piglini tvořili, tak to nevždy šlo hladce a občas se mohlo něco přihodit. V tomto případě to byla pravděpodobně nějaká nákaza nebo infekce, která se do nich dostala a kterou i můžeme pozorovat na Zombfight piglinově těle. Tato nákaza měla pravděpodobně za následek i nějaké poranění mozku, které těmto piglinům omezilo jaksi kapacitu mozku a proto nejsou stejně inteligentní jako jejich druzi. Nepoznají, když na sobě nemáte zlato a proto na vás ani nezaútočí.
Jediné, čemu se musíte vyhnout, je to, abyste do nich nehytli. Pokud to uděláte, tak máte velký problém. Každopádně mají štěstí, protože i přes toto všechno nejsou Zombfight piglini nejhloupějšími moby v Nedru. Těmi jsou až hoglini. O zoglinech ani nemluvě. Tady evoluce nebo jakýsi vývin prostě selhal a místo tvorů připomínající lidi se z nich staly ještě větší prasata. Vyrostly, zesílily a vzrostla jim i agrese. Jinak ale inteligence zůstala na stejném bodu jako u prasat v Overworldu. Hoglini jsou ale alespoň natolik moudří, aby neútočili na pigliny. U zoglinů ale jejich zombie variantě se to říct nedá, protože té infekce poranila mozek a ti útočí na všechno, co vidí. I na pigliny. A většinou prohrají. No, teď víme, jak vypadají a známe trochu i jejich chování, ale stále nevíme, jak vznikly. Takže otázku položím znovu. Jak tedy piglini a hoglini vznikly? Vyvinuli se z prasat. Ale kde se v Nedru prasata vzala? Je na to jednoduché vysvětlení. Vzala si je tam prastará civilizace, aby na nich mohla dělat pokusy v novém světě, který objevili. V Nedru. Prasata mají totiž dosti podobnou genetiku jako lidé a proto byla pro testy ideální. Prastará civilizace tedy vytvořila tábory ve zničených pevnostech, které našla a přivedla do nich prasata. Výzkum zde ale nebudu popisovat, o tom jsme si řekli více ve videu Velká Nedr záhada, na které se můžete podívat. Odkaz je nahoře v kartě. Nicméně v Nedru se počas výzkumu prastaré civilizace staly dvě katastrofy. Tou první byl výskyt vidrskeletonů, který začal na vědce prastaré civilizace útočit, a ten druhý byl výskyt vidrbose. Následkem toho se tábory začaly ničit a právě to vedlo k vypuštění testovaných prasat po Nedru bez možnosti návratu do Overworldu. Kdyby se nad tím vědci prastaré civilizace více zamysleli, asi by řekli, že prasata v Nedru umřela, ale opak byl pravdou. Ve videu Co jsou Nether fosílie vlastně zač, jsem se zmínil i o jakési soul energii, která vládne v Nedru a samozřejmě si o ní uděláme i samostatné video. Ale chci říct, že tato energie sehrála v tvorbě piglinů velkou roli. Když prasata pobíhala po Nedru, dostala logicky hlad a jelikož nebyla moc inteligentní, začala jíst to, co měli po ruce. V tomto případě Netherwarty. No a ty jim překvapivě zachutnaly. Nicméně Netherwarty původně pochází z Nedru a ještě k tomu rostou ze Soul Sandu. Což znamená, že jsou extrémně nabité právě již zmíněnou soul energií. A tady nastal ten zlom. Soul energie by stejně dřív nebo později přeměnila genetické složení prasat, ale trvalo by to dlouho a změna by nebyla tak velká, jak ji vidíme teď. Nicméně přítomnost Netherwartů a velkého množství soul energie v jejich tělech byla proměna extrémně rychlá. Netrvalo dlouho a prasata se začala měnit a transformovat do podoby piglinů. A možná se teď ptáte, proč ale tedy někteří piglini jsou normální, někteří bruti a někteří zombfight, no a taky někteří hoglini či bohužel i zoglini. Proč to tak je? Vše záleželo na reakci. Prasata nejsou všechna stejná, stejně jako lidé, a u každého vypadala přeměna jinak. Některé zvětšilo spíše velikost a sílu, ale ztratilo inteligenci. A některé zase získalo více inteligence, ale netolik síly. U některých to zase bylo vyvážené. Poté ale, co se týče rozdělení na druhy, tak to je už jednodušší. Zombfight piglini a zoglini měli prostě smůlu a vyskytla se u nich nějaká vedlejší reakce či infekce, která transformaci pokazila a dělala z nich méně inteligentní stvoření. U piglin brutů zase hrála roli jejich povaha. Pokud byli spíše výbušní a bojoví, dali se na stranu takových vojáků a ne obchodníků. A normální piglini, ti se zase chytli první věci, co uviděli. Zlata, to bylo totiž všude a jejich chuť k obchodování tu získali nějakým způsobem prostě časem. Jak se vyvíjeli, zkoušeli nové věci, vyměňovali itemy nebo stavěli právě bezčny, což je i mimochodem další důkaz toho, že piglini jsou velice zruční a chytří mobové.
To by bylo asi k rozdělení piglinů na druhy. No ale je tu ještě jedna věc, kterou jsem nezmínil. A to, jak je možné, že když hitnete jednoho piglina, tak na vás zaútočí všichni? Je to prosté. Netherwarty. Netherwarty mají podobně jako houby u nás v realitě velmi hustou síť kořínků rozvedenou po celém nedru. A protože byly Netherwarty první věc, se kterou se prasata setkala, a byla to i věc, díky které se takto vyvinula, jsou s nimi jaksi propojeni a přes zmíněnou síť kořínků dokážou jednoduše komunikovat. A to jim stačí k tomu, aby nahlásili svým druhům potenciální nebezpečí. No a z toho všeho nám vyplývá, že piglini jsou neuvěřitelně zajímavá a chytrá stvoření, která mají opravdu štěstí, že vůbec vznikla. Na první pohled vypadají primitivně, ale ve skutečnosti to tak vůbec není. Dříve to byla prasata a teď chodí po dvou, nosí oblečení, dokáží se dorozumět přes kořeny hub, dokáží stavět, umí obchodovat a milují zlato. A tomuhle já říkám pravá evoluce. Ale co ta soul energie? Není náhodou špatná? Nebude v tom nějaký háček? To si třeba řekneme v nějakém jiném videu. Nicméně pro dnešek jsme už na konci tohoto videa a já děkuji, že jste se dívali. Dnes jsme si prozradili jednu asi z největších záhad nedru, ale nebojte se, protože nám jich zbývá ještě poměrně dost. Tak dejte like, přihlašte se k odběru a zaškrtněte zvoneček, aby vám to neuniklo. Na závěr bych pak ještě chtěl poděkovat všem svým členům, potom svým druhým nejvyšším členům a nakonec svým nejvyšším členům, a to i Cimínkovi, Goxovi, Brníkovi, Řízekmanovi 3, Gremidonovi a Jako Guzi za to, že si pořídili nejvyššího člena a tím je nejvíc podpořili. No a to už je tedy opravdu vše, takže ještě jednou díky za zhlédnutí a mějte se hezky. Čus.